Buštíci. Vyfotíme se, jo? Nehejbej se, já jdu na bušty. Pojď, Míšo, pustý, ne, já vás natáčím. Utíkejte. Pojď honem, Dáňo. Pojď, broučku. Pojď, jdeš baštit. Honem. Ale honem, každý chlap baští pořádně. Tak si zbustáte, tak ti dá kousek masa. To víš, jo. Tak počkej, Miláčku, a kde máš kelímek? Tady má někdo oranžovou vodu. Počkej, to voní. A tady? Zpětovaná. Zpětovaná, tady nějaký koktejl.